Haleluja, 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 sláva, sláva. On je hoden naší chvály. On je hoden toho, aby naše ústa zpívala jemu chvály. Oběť rtů, to je to, co Hospodin chce slyšet, to, co hledá. On už nepřijímá žádnou jinou oběť, není potřeba obětovat žádný zvíře, není potřeba, aby protékala další nevinná krev. Ta oběť Ježíše je dostatečná. Ježíšova oběť na kříži před 2000 lety byla úplně dostatečná, aby nás vykoupila, zachránila a abychom skrze něho mohli vejít do království a zůstávat tam každý den a mít život na věky. Víte, my jsme tady v tělocvičně a lidi tady cvičí a trochu to slyšíme a to je dobrý cvičit svoje tělo, ale sportovci se budou smát, ale ještě lepší je, než jenom vybudovat svoje tělo, který se stejně jednoho dne obrátí v prach, tak ještě lepší je přijmout Ježíše a přijmout ten věčný život. To mi řekl. Haleluja. Sláva. Před týden. Tak to je. To je ono. Martine, my můžeme posílit svoje tělo a to je dobře, protože my potřebujeme tady žít nějakou dobu, někdo 70, někdo 80, ty silnější možná díl. 120 můžou, klidně, jasně, ale stejně je to pořád krátká doba proti věčnosti. Je to tak? To krátká doba, velmi krátká. A je dobrý, mít dobrý tělo, v pořádku tělo a Bůh to chce. On nám to tělo dal a my jsme teďka Boží dům, Boží chrám. Takže se máme o něj dobře starat, dobře jíst a trochu se pohybovat. Aspoň chodit na procházky, když už nic jiného. Nebo jezdit na kole. Ale začíná to tam, že chodíme s Bohem. Že chodíme v Bohu. A zdraví proudí každý den od něho. Každý den. Život ve zdraví. To je totiž jeho plán pro nás. Nejenom abychom prostě chodili, onemocnili, volali k Bohu, zase šli nahoru do uzdravení a zase spadli do nemoci. Ta vyšší Boží cesta je chodit ve zdraví. Kdo to chcete? Já to chci. Amen. A Bůh je tak dobrý a on nám to chce dát. Takže není žádná překážka. Jenom to potřebujeme vírou přímo. A za chvíli přijde pastor Hilario a já ještě vás chci pozvat, kdo jste ještě nedostali tu pozvánku, nebo jste ji dostali. Moc hezky, díky Bohu za to, ale nejde o to, aby to bylo hezký, jde o to, aby se to tam naplnilo. Je to od minusu k plusu, najdi své životní plus a je to v 15 hodin v Domě techniky 1.10. už teď v sobotu. Don Schwarz bude vyučovat Boží slovo, misionář, který jezdí k nám už spousta roku a je to s ním výborný a on připraví cestu v našich srdcích pro to další. A to bude večer v 18 hodin, který je tady, to jsme dali do autobusu, nevím, jestli jste to někdo tam viděli, potkali jste to, děkuju. Takže věříme Bohu, že přijde někdo, kdo opravdu chce najít své životní plus, kdo ještě možná nikdy neslyšel o Ježíši a bude tam celý Abraham tým v podstatě uctívat a chválit spolu s námi a věříme, že Boží slovo tam přijde do srdcí lidí, kteří ho poprvé přijmou a přijmou Boží dotek a přijmou uzdravení a přijmou vítězství a přijmou odpuštění. A my jsme to viděli v Brně teď v sobotu, 500 lidí vydalo svůj život Pánu Ježíši. Pojďme zatleskat Bohu. Amen. 500 lidí se napsalo. Haleluja. Odevzdalo kartu rozhodnutí, že se odevzdávají Ježíši, že se rozhodují pro Ježíše. A veliká je radost v nebi. Amen. Aj na zemi. Rumba na zemi, jak říkal pastor Ilan. Takže my se moc těšíme na sobotu, protože to je v rámci kampaně od minusu k plusu. A pokud jste tady někdo z vás, kdo jste ještě nedostali to DVD, tak ho můžete právě teď dostat. Je tady někdo takový, kdo nedostal tohleto DVD. Je tady někdo takový, kdo ho nemá. Jana, můžeš si ho vzít, je tvoje. Podívej se na to a někomu to dej. Amen, děkuju. Protože to je drahý nástroj. A ať to ten další zase dá někomu dalšímu, jo? Řekneš mu to, až se na to podívá, ať to zase někomu dá. Ať to není někde zastrčený v poličce,
protože tady je žhavý evangelium. Ať to koluje od člověka k člověku po celé republice. Je tam slovo od Daniela Kolendy, evangelisty, který káže v Africe, a od Reinharda Bonkeho. A je tam příběh o muži, který ztratil a znovu nalezl cestu domů. Možná, že to je i příběh mnoha lidí. Je to z Bible podle Lukáše 15. kapitoly. Je tam také spousta otázek a odpovědí, jak a proč a tak. A to, co my lidi máme, na co se ptáme, takže tam můžou lidi najít odpověď. Dostal jste? Nedostal. Tak prosím, podívejte se na to. Můžete se na to dívat na DVD, můžete se na to dívat na počítači. A pošlete to dál, ano. Ještě jedna paní nemá. Je to drahá věc, my jsme to koupili, aby Česká republika zažila proměnění, aby zažila spasení. A takže věříme tomu, že to Bůh bude dělat. Pojďme se modlit krátce. Otče, děkujeme za všechna ta DVDčka. Skoro 5000 jsme jich rozdali, pane. A my věříme, že to je sedba. Jsi řekl, že máme zasívat a že budeme sklízet. A my věříme, pane, že mnoho lidí se na to podívalo a že ještě mnoho lidí se na to podívá a že otevřou své srdce pro Boží království, pro Boží věci, pro Otcovy věci a pro tvůj dotek, Bože. Děkujeme za to. Děkujeme, Ježíši. Jsi tak dobrý. Amen. OK. Poderoso Cristo. Aleluja. Sláva Ježíši. Hola. To je dobrý večer španělský. Hola is hi. Ahoj, nebo něco takového. Takže zdravíme všichni známé. Sláva. I was just thinking about Přemýšlím právě teď o Boží slávě na sborech a církvích. Also was thinking about this church will move from this place. Také přemýšlím o tom, že tento sbor se posune na větší místo. Amen. I feel shaking. These dancing people can jump one day in the church. Jednoho dne ty nahoře, co tam cvičí, budou tady dole, asi spadnou k nám. So began to look for a big offering because you got to be challenged to go to a new place. A já věřím, že spousta lidí bude dávat oběti finanční, abychom mohli jít na nové místo. You're doing big job, right? A vy tady pracujete, děláte hodně. You don't believe all of the people you got to win that you want to come here? Věříte, že ty lidi získáte, že přijdou? You need a big place for that. A také pro ně musíme připravit větší místo, až budou přicházet. So get it. Takže vemte to. So pastor, shake up and look for a good place. Amen. Podívej se po větším místě. Amen. You don't believe it. Takže věřte. Nebo jak? Are you believing me? Věříte Bohu a mě? Amen. I want to take off this stuff because I'm feeling warm. Takže já se to sundám, protože je tu horko. I want to share with you the word of God today. Takže já s váma budu sdílet Boží slovo dnes. We're going to talk about healing today. Budeme mluvit o uzdravení. Because God is our healer. Pán Bůh je náš lékař, uzdravitel. God wants to do great things between people today. A on je připraven dnes večer dělat veliké věci.